Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z. U dalšího videa ze hry Hearthstone my budeme pokračovat v solo dobrodružství v Black Rock Mountain, tedy respektive se podíváme na nové class challenges, které se otevřely po překonání Black Winkler, to bylo, se si na chvilku nemůžu vzpomenout, jak se to vůbec jmenovalo. Co máme za class challenges? Máme Warlocka a máme Rouga. Tak Warlock nám přidá co za kartu? Demon Wrath. Udělej 2 damage všem minionům, kteří nejsou démoni. Takže Demon Lock je zase ve hře? Deck? Co? Hrajeme proti Razorgorovi, Razorgor, nebo Razorgor. Není to ten s těma vajíčkama? To byl myslím, že on, že jo? No, tak pojďme na něj, pojďme se na něj podívat, jak to půjde. A co vlastně bude mít tenhle Warlock zadek a proti čemu stojíme a jestli to bude sranda, nebo jestli to bude opravdu nějaká challenge, která nás nějak potrápí. Co máme za karty? Flame Imp, dobrý začátek, Demon Fire. Demon Fire, nevím, Void Terror, destroy the minion, either side of this minion and gain the other health, Void Terror je zajímavý, no, ale nemáme to s čím, hele, Demon Fire dáme pryč, Void Terror dáme asi zatím taky pryč a uvidíme, co dostaneme. Dostali jsme Demon Wrath a Mistress of Pain. Mistress of Pain, whenever this minion deals damage, restore my, jasně. Dvakrát, super. Dvakrát Mistress of Pain. To jsem v životě neviděl, že by to někdo hrál. A není ona teďka za odměnu nějak? Proto jsem to možná neviděl, co? Impedemon, co? Mistress of Pain, hele, dáme si Mistress of Pain, tím aspoň budeme moct. Aspoň kontrolovat ty nový vajíčka některý. Tak, Corruption. To není pěkný. Dobře, zabijeme tohle vejce, to mě vyléčí o jedno. chudák, mu zabijeme ty vajíčka, jemu se to nelíbí. Tohle to je dobrý, ale chce to mít asi víc démonů, co? Já možná vlastně budu mít s tímhle Warlockem démonský deck, protože zatím mám v ruce samý démony a plus tohle. A asi mi to chci ukázat, jak to funguje, že ta karta taky. Co teď? Mistress of Pain a to? Mohli jsme tapnout, ale tapneme příště. Tapneme příští kolo, uvidíme. Tak jo. Tap. Další Demon Wrath. Teď bychom mohli udělat Demon Wrath, jo? Proč ne? Ale ne, vlastně jako předtím my jsme si tapnuli, ale. Počkáme si. Tak. Vyčistíme vajíčka. No říkáš, že za to zaplatíme, ale zatím skutek utek, tak. Chestnut Demon Wrath. A asi tap. Prvé tap a pak Demon Wrath, uvidíme, co z toho vyleze. Abusive Sergeant? Dobře. Mistress of Pain si necháme.
to se nám může hodit ještě. No, on má tyhle ty... Ten draw a ten armor. Dobře. Hele. Demon Hunter. Ne, teda Demon Hunter. Vojteror. Demon Hunter. Proč Demon Hunter, jo? Přemýšlím už, jestli nebudu hrát zase Diablo. Jo, proč ne? Bum, bum. Ona by to chtěla udělat se silnějšíma potvorama, samozřejmě, to je vždycky lepší. Ale... Prostě tady nemáte tu jistotu, vzhledem tomu, že nevíme, co máme za deck, že jo. Tak nemáme tu jistotu, že prostě vůbec nějaký silnější, že nějaká silnější potvora přijde. No. To je právě ten problém. Au. Blackwing Corruptor. Mně se ale nechce odstradovat, jako. Abych pravdu řekl. Nechce se mi moc tradovat. Pojďme face rovnou, protože... Tak, pojďme takhle. on se toho bude muset zbavit. Toho mýho boardu, aby to nějak skorigoval a příští kolo nezemřel a 10 damage si nechat ujít. Jenom abychom získali board control. Hele, Mal'Ganis. A navíc proti umělý inteligenci, která teda není zrovna nějak extra dobrá. Tak to se myslím, že nevyplatí. Demon Wrath. Mal'Ganis je fajn. A Mal'Ganis by možná mohl... ale až příští kolo. Další Demon Wrath. Dobře, no. Jo, já tam mám vlastně nedémony. Wow, dobře. Ach jo. Chci to taky. Já už prostě žiju v té představě, že mám na bordu jenom samý démony, no. A teď tam mám samý démony. To je démon? To je drak. Ono to je jedno, protože je mrtvej, že jo. Dobrý. Wow. Ještě, že ta umělá inteligence je tak opravdu hloupá, protože i přes moje úžasný misplay dokážu vyhrát. Tak jo, Demon Wrath je náš. To chce fakt používat pak na to, na nějaký decky s Warlockem, kde je hodně démonů. No. Velastras, dostaneme teda Dark Iron Skulker, který má Battlecry, udělej 2 damage všem nepoškozeným nepřátelským minionům. Je to pro Rouga karta samozřejmě. Zajímavé. Tak se na to pojďme podívat, co to vlastně bude. Máme nějaký preparation a the next spell cast is 10 cost 3 less. Za Rouga jsem ještě v podstatě nehrál, tyjo. V podstatě skoro vůbec. Což bude zajímavý. Wow. Tohle to bude určitě, to bude bolestivý pro některý lidi, kteří hrajou za Rouga, protože
Určitě znají všechny ty komba a všechno, double prep a už to lítá a ne, tohle ne. A tohle jsem zatím neskoušel nikdy. A backstep. Tak co tady je za možnosti? Prepovat deadly poison? Dagger deadly poison, boom ho. Ale můžeme dát backstep. Dáme backstep, připravíme si díku a to je všechno. Uvidíme. Sap, aha. Gang up, wow. Vanish, Vanish, skoro na špíny se zbavíš. On se dost možná zabije sám, jestli bude hrát furt ty flame impy, ty flame impy, no. Tak. Deadly poison. Schválně, jestli máme blade flurry v tom. Máme deadly poison. Deadly poison na novou díku, nemám žádný miniony vůbec. Možná o to je ten, gang up. To bude možná ono. A sakra, přijdem o jednu kartu. To je blbý. Oh. Jo, gang up jsme přišli. Co je to, to Goblin Supper has, while your opponent has six or more cards in hand. OK. Takže prep. Gang up. A sub si necháme na nějakou větší potvoru, ne? Kolik se jí? Tři? Nebo dáme druhý gang up? Mám ještě dvakrát prep. Mě zajímalo, kolik těch prepů tam máme, ale... Jo, necháme si to ještě na další potvoru a dáme mu sap a to je asi všechno, nic jiného tady nemáme. Sap si nechá, teda ten gang up si ještě necháme na, hele, on už přichází o karty pěkně. Ale my přijdeme taky o kartu, ne? Dva, kolik máme? 4, 5, 9 máme, dobrý, tak nepřijdeme. Dark Iron Skulker, deal 3 damage to the enemy hero, Sinister Strike. Zahrajeme určitě Skulker. Otázka je, co dál, nechat si dát 6 damage? Přemýšlím nad deadly poison. Není si jako, máme prep. Hrajeme tohle. A to jsem úplně nevychytal. boj. Ten je nám úplně napřed, ten deadly poison. Proč jsem myslel, že mám 4 damage? Proč jsem kurňa myslel, že mám 4 damage? The fuck? Ale jdeme, kašlu na něj, jdeme face. On to stejně, to umělá inteligence. On stejně bude vymění. Dá další gang up. To má nějakého jiného miniona. Nemá. Máme jedno gang up už jenom. Má corruption. Dobrý, tak budeme muset vytradovat.
Budeme muset vytradovat? Nebo nebudeme muset vytradovat? Budeme, já nemám. Ale mám. Že bych na něj použil Assassinate? To je trošku zbytečný, ne? Ale proč ne? Proč ne? Jo, ono to nefunguje, co? Tak tohle je opravdu challenge. Když vůbec... fuj. Když nikdy nehrajete za Rouga a vůbec nemáte ty jeho... ty jeho karty zvládnutý, tak to je fakt skvělý. Tak, možnost je Vanish, čímž to akorát oddálíme v podstatě. A když to vlastně zlevníme, ten prep to zlevní jenom o 3, on to nezlevní, že když dám dvakrát prep, tak na nulu, co? Takže bychom měli 4 many, by nám zbylo a mohli bychom zahrát Sapera. Ten by měl teda 6-4 a uděláme damage, to je 7. Možná další... Nebo uděláme... Teď by se udělal Blade Flurry. Nebo uděláme Backstep, Prep, Assassinate, Trade. A Vanish si necháme na to, jo. Tak, kudlu si nechá. Kudlu si nenecháme, kudlou aspoň ho jednou picneme. Další vanish, další sep. A mám pocit, že jsem přišel o prep, no. Dobrý, aspoň že tak. Sapneme. Nebo vanishneme. Nemáme prep, takže to bychom si měli rozmyslet, protože... ne. Sapneme. Kdyby bylo fajn, kdybychom měli ještě deadly poison jeden, abychom mohli aspoň... dobrý, tak to snad přežijeme. Kombo uděláme, tak to je v pohodě. A on se nemá žádný taunt nebo něco. Ještě jeden in rage. K čemu, dítě nemůže hrát. Aha. B. You must... Jo, ježišmarja, ty vole, no. Nepoškozenej. Můžeme zahrát třeba takhle a takhle, úplně super kombo. Asi bych si měl zahrát taky někdy za toho Rouga, no. Vidíte, to 12. level jsem dohrál akorát ten solo proti umělý inteligenci a to je všechno. Takže tohle challenge musíte brát těžce se rezervou a to množství facepalmů opravdu omezit na minimum.
Tak, to byla Class Challenge. Příště nás čeká poslední. Ne? Nebo dvě? Kdo nám chybí? Hunter, Warrior, Paladin nám chybí. Kolik jich je? 8. No, tak 9. Paladin nám chybí, Paladin bude příště. Příště také bude poslední křídlo The Hidden Laboratory a to už bude z The Black Rock Mountain všechno. Tak já se s vámi rozloučím, já vám děkuji moc za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, ve kterém jste opravdu mohli sledovat úplně tu nejhorší class challenge ze všech s tím Rougem. A my se zase uvidíme někdy příště. Tak čau.